162 cm. Startovní číslo 14, Katarína Kadlecová, Slovensko. Number 45, Mariam Suzle, Hungary. Mám tady, pardon, 35, startovní číslo. Pardon, omlouvám se, není startovní číslo 50, ale na Kompasová, Slovensko. Startovní číslo 71, Jana Budová, Slovensko. Startovní číslo 78, Karen Jařičová, Slovensko. Startovní číslo 95, Monika Tyhlaříková, Česko. Startovní číslo 98, Petra Slavá, Česko. Startovní číslo 118, Edita Nováková, Slovensko. Number 121, Lešia Adlovic, Austria. 133, Viktoria Moravská, Slovensko. Startovní číslo 139, Iveta Kováčiková, Slovensko. A máme tady 35, Maria Suze, Hungary. Pravou bok, to na line, please. Pravou bok, to na line, please. A pravou bok, to na line, please. Vraťte se dívčata zpátky, seřejte se podle čísel, poprosím vás. Pana Nye, please. Dívčata vpravo, po. Děkuji, vpravo, po. Děkuji. Pravou bok. Děkuji. Pravou bok. Děkuji, vpravou bok. Já děkuji, děvčata, můžete se zařadit pro rozhodčího číslo 12. Vpravou bok. Pravou bok.